A je to. Tak teď jsme tady do crash testu neplánovaně zařadili dalšího adepta tohodle. Bojte se, dron, jak dopad. Vrtule, tady další zbytek vrtule. Takže jestli jste nám psali, že máme zařadit do crash testu telefon schodit z vejšky z drona, tak aktuálně bychom to rádi provedli, taky jsme to plánovali, ale tenhle ten dron asi neodstartuje. No tak nic, tak my věříme, že sem z Prahy někdo pojede a že nám přiveze vrtule na drona a pak určitě do crash testu tohle video zařadíme. Díky, že sledujete naše videa, sdílejte, komentujte a my se na vás těšíme u dalšího videa. Já jsem Petr, hora mobil.cz a čau u dalšího videa.